Lidé z Českého středohoří zachránili geologický skvost. Tak tohle místo nemusím ani představovat. Právě tudy běžela pyšná princezna s králem Miroslavem. Panská skála u Kamenického Šenova. Kdysi dávno to byl kamenolom, který ale v 19. století vykoupil místní spolek. Jeho členové se rozhodli krásu skály zachovat pro budoucí generace. A proto i dnes můžete do Kamenického Šenova na pohádkový výlet. Nejlákavější pro každého návštěvníka je asi pravděpodobně jednoduchý tvar, který připomíná sloupce nebo píšťaly varhan. Proto někdy bývá nazýván jako kamenné nebo čedičové varhany. Nevšední přírodní útvar se zrodil před 30 miliony lety. Čechy byly plné sopek a na zemský povrch se tlačila láva. Postupně chladla a tuhla, až vznikl pravidelný systém puklin, úchvatné čedičové sloupy. Tvrdí se, že jejich nejvýznamnější použití bylo na zpevňování hrází v Holandsku, které teda chránili pobřeží proti příbojům toho severního moře. Kámen se už netěží a teď za přírodní památkou jezdí z celé Evropy, třeba právě z Holandska. Město se o útvar stará, vybudovalo parkoviště a odstraňuje náletové dřeviny. Je to krásná atrakce k tomu, aby se sem zavedli náštěvy nebo různý výlety. Kamenné varhany jsou vůbec nejnavštěvovanějším geologickým útvarem České republiky. Ročně se tady vystřídají desítky tisíc lidí.